Hlavním partnerem našeho podcastu je investiční platforma XTB. Protože v dnešní době už může investovat úplně každý. V XTB pro vás peníze pracují i když spíte. Pro nové klienty po kompletní registraci s kódem HYPE dostanete navíc akci zdarma. Podrobné informace o akci naleznete dole v popisku videa. Nezapomeňte, že investování je rizikové, tak investujte rozumně. XTB, kde vaše peníze pracují. Ahoj všichni, vítáme vás u další epizody Hypecast podcastu Only Boys. Já jsem Martin. Ho, stejte. Pokud nás ještě nesledujete, tak nám okamžitě dejte odběr na náš YouTube, Instagram a všude možně, kde se to dá. Zároveň se určitě podívejte na náš účet na Hero, já jsem chtěl zazřít Hypecast, na Hero, protože tam máme bonusové materiály, máme tam díly o několik dní dřív, takže na to všechno se tam můžete podívat. Zároveň, když nám přijde nějaký host, tak se vás tam ptáme, i abyste nám tam dávali nějaké otázky přímo pro toho hosta, takže se můžete i takhle jako účastnit těch podcastů, že se tam zeptáme na něco, co byste vy chtěli vědět. A k tomu bychom vám chtěli představit, už jsme to jednou tady říkali jsme to starým. Máme tady nový popcorn, který máme z Royal Jerky, z Royal Jack. Mm-hmm. Je to popcorn, který je z přichutí chili a limetka. Chtěli jsme právě pro vás vytvořit něco, co si budete moct dát v průběhu koukání na náš seriál, nebo i když si děláte na nějaký seriál na náš podcast, nebo když si koukáte na nějaký film. Je to fakt strašně dobrý. Je to mega. My jsme se o tom bavili, když jsme to zkoušeli, to bylo prostě wow. Takže vyzkoušejte to. Stačí, když při objednávce na Royal Jerky zadáte slevový kód STEAK10 a dostanete 10% slevu na celý váš nákup? Jo, na celý váš nákup. Takže běžte se podívat, je to fakt výborný. Popis, nebo odkaz máte vlastně v popisku pod videem. Ano, přesně tak. To byla Martinova první YouTubeová propagace, mám taky tušení, že teď jsme ho odpanili, dámy a pánové. Takže I'm ready. Každopádně dneska, jelikož už se pomaličku, ale jistě blíží Vánoce, tak jsme si pro vás připravili takový speciální vánoční Only Boys na téma nejdivnějších vánočních tradic, které jsou po celém světě, protože to samozřejmě tady my v Česku jsme zvyklí bramborový salát, kapřík, řízek, večer si dáváme dárky, někdo pouští lodičky, je to tak. A takovýhle věci, takže nás třeba zajímalo, co je i v zahraničí. Já už jsem na to teda historicky jednou točil video, ale tady to můžeme řešit v podcastu a já teda začnu rovnou. Klidně. A mám tady Estonsko, že to není tak daleko a Estonsko, tak tam věří na vánoční saunový skřítky, ne Finsko, ale Estonsko a vyrážejí tam lidi do sauny a tam společně odpočívají. Takže to znamená, že Vánoce tam vlastně prožívají na hatý, když se vezmeš. To krása. Že vyšel s celou svojí familií prostě na Vánoce do sauny. Hele, zase určitý věci by měly mít meze a nechceš vidět prostě na Vánoce babičku na hatou, že jo? Až takhle jako myslíš, že by to bylo, jo? A jakože, dobře, takže řekneš si, ne babičko, počkej před saunou? Jakože celou familii, až takhle jako celou familii. Tak asi logicky jsou rodiny, které tráví ty Vánoce společně úplně všichni. Jsou takový. My třeba jo, ale jako nečekal bych třeba v sauně právě. Tak asi, když už máš tam ten svátek, tak vezmeš tam všechny, že jo? Proč ne? Tak dobrý, tak já jsem možná rád, že tohle se tady v České republice nechytlo, že nechodím s babičkou do sauny na Štědrý den. A jestli jo, tak určitě bych nechtěl to plést, ty vole. Ježišmarja, co to tady zase řeším, ty vole. Radši mi řekni, co máš ty, abych od toho sledování šel dál. Já už jsem se o tomhletom s někým několikrát bavil, protože mám tady Japonsko. No. A tady mám o tom, že v Japonsku se na Vánoce, a to si taky slyšel, se chodí do KFCčka, protože tam se to bere jako, tam je to i slogan, že Kentucky na Vánoce. Ale to tam vzniklo právě v Japonsku, že oni tam udělali v nějakých 70. nebo 80. letech masivní reklamu a od té doby my tady jíme kapra a oni tam jedí prostě KFCčko. Já jsem viděl na těch, nevím, jestli to bylo v Koření nebo kde už před pár lety ukázaný, kde oni tam říkali, jaký jsou masivní zástupy prostě, jak čekají na ten Štědrý den a jdou si dát prostě toho kolonela na ty Vánoce. Jako mně to přijde úplně epický v tom, že prostě ty máš nějakou firmu, expanduješ do Japonska, vymyslíš si nějaký slogan a ten se tak chytí, že ještě za 30, za 40 let ty lidi už to berou jako zvyk, jako tradici a ty víš, že prostě i kdyby se ti nedařilo v průběhu roku, tak na Vánoce to prostě bouchne a budou zástupy jako všude toho, že chtějí KFCčko. Dokážeš si představit, že by si jel třeba na Vánoce do Japonska a že by si zažil tyhle ty tradice, že bys to chtěl zkusit a šel prostě s tou masou těch lidí do toho KFCčka si dát ten kyblík na ty Vánoce? Udělal bys to, nebo bys se zdržel těch klasických tradic, který máš?
Tak samozřejmě tady bych asi řešil to japonský, protože to chceš zažít. Když tam jedeš s tím, že chceš poznat tu místní kulturu a jestli jejich kultura, že prostě na Štědrý den žerou kuře Kentucky, ty vole, tak asi bych šel s nima, že jo. Já třeba KFko úplně jako nemusím. Já vím, ty jsi fanoušek McDonaldu. No, z těchto dvou bych si vybral jako vždycky Mekáč, no. Ale ten prostě nemá vánoční takovýhle věci, no. Já si to nedokážu představit jít na Vánoce, že si sedneš s rodinou k stolu ve fast foodu. Hele, já pochopím, jak v Americe jsou ty rodiny, které jdou prostě do restaurace, protože tam si dají toho krocana, mají to všechno nachystaný, mají to usnadněný, OK. Aha. Víš, jak jsou takový ty, vidíš v těch filmech, jak jdou do takových těch dinings u té cesty někde, že vezme ten otec toho syna, že tam to jenom sednout. Ale jít do KFCčka, do fast foodu na Vánoce to není o tom, že zažiješ, jako OK, je to asi nějaká kultura, je to 1974. Ale tak třeba to tam mají vyzdobený, víš co, že už to k tomu patří. Já vím, já jsem koukal, protože to logo, a i ten kolonel, tak má vlastně, je ve vánoční čepičce udělaný. Ber to tak, že třeba jim může přijít divný, že my jíme rybu na Vánoce, anebo že jíme bramborovej v úzovkách salát, protože to není salát. Není, jako. no. A patří to mezi jedny z nejkaloričtějších večeří jako na světě, ty štědrovečerní. Že si vem, že my třeba, tak naši taky dělají samozřejmě logicky bramborový salát, kapra nebo řízek. A těm lidem to může přijít divný, že máš vlastně obalovaný steak ve strouhance. Jakoby, protože jinde ve světě řízky nemají, že jo. Tak jim to může přijít divný, že my to jíme na Vánoce. A ve finále, když si to tak vezmeš, tak jakoby řízek versus KFko, tam není velký rozdíl. Řízek jsou vlastně stripsy, když si to tak vezmeš, jakoby. Je to hrozně podobný. Jako když to vezmeš z tohoto pohledu, tak jo. Pro cizí lidi, ty uvidějí řízek a řeknou, to je velký strips, a jako je ve finále. Akorát to není kukuřičný, ale je to prostě z housky nebo z rohlíku. To záleží, z jakého pohledu to bereš. Ale tohleto bych asi, víš co, ono nejde o to, že ano, zažiješ tu tradici, že jdeš s těma lidma, nebo že jíš tohleto zvláštní jídlo na Vánoce, ale mě jde o to, že bych si dokázal představit jít s tou rodinou do toho fast foodu. Víš co, sedět tam na ty Vánoce, snad, jakože já to beru asi z pohledu prostě Středoevropana, kde mám rád ty naše tradice. Tak třeba to tam je jenom jako k obědu, že to nemusí mít. A tak hlavně ono ve spoustě zemích, my to tady v Česku máme specifický, že si najíme a pak rozbalujeme dárky. Ve většině zemí se to dělá ráno, že? Ve většině zemí se rozbalují dárky 25. ráno a jenom my to máme večer, že jo? Nebo jako pár zemí samozřejmě, ale jako ve větším množství světa je to až 25. To je pravda, no. Tak pojď, co máš dalšího. Hele, já tady mám Švýcarsko. Oba dva máme rádi Švýcarsko, byli jsme tam. Ve Švýcarsku se vesnice v předvánoční době promění v oživlé adventní kalendáře. Každý dům tvoří jedno okénko a když na něj přijde řada, uspořádají jeho majitelé mejdan pro ostatní občany vesničky. Takže to přijde úplně epický, ty vole. Hej, tak jedeme na Vánoce do Švýcarska. Vem si, že ale víš se, jak to musí, že tam máš vlastně non-stop prosinec party, jakoby. Jako samozřejmě to tam asi nedodržují všechny vesnice, ale některý jo. Že máš prostě fakt vesnici a každý den v prosinci máš u někoho jinýho party. Ale taky nemůže vycházet. Proč ne? Tak máš víc baráků určitě v té vesnici. Tak se domluvíš na 20, anebo to máš na sekce. Máš to máš třeba ulici. Takže celá ulice bude prostě projekt X, prostě každý den na ulici. Ale to by mě jako docela i bavilo tohle. Hej, představ si, by to dělali v New Yorku na advent, ale že by vycházelo, víš co, první adventní neděle, druhá a vždycky první avenue, druhá avenue, čtvrtá avenue prostě. Vždycky v neděli party od vrchu až dolů. Jo, jako mně to přijde dobrý. Jako nedovedu si to nějak představit, že bys fakt 24 dní kalil v kuse. A asi to tam nemá jako party, jako si představuješ takovou tu americkou teenagerovskou party, jak jsou prcičky, že jo? Asi to tam je trošku komornější, že se třeba sejdou kamarádi a popíjejí si vínko. Aby jsme se nedívali, ty brďo. To je pravda. Taková to ani partnem zežraní každý den. Zase na druhou stranu ty Švýcaři bývají takový jakože klidnější, distingovaný, tak kdo ví, jak to mají, ale přijde mi to jako zajímavá myšlenka, každý den mít u někoho jiného party, dokud není jsou Vánoce. Já tady mám Venezuelu a v Caracasu se každý ráno vydávají na ranní vánoční mši, se vydávají na kolečkových bruslích. To je hustý. Tak vlastně Venezuela jako je dole víc, nebo jako je tam teplejc asi trošku. No, je to hned začátek vlastně. Už je to Jižní Amerika, že jo? To je Jižní Amerika. Takže tam asi nemají jako v zimě úplnou zimu, že tam jezdí na kolečkových bruslích. Tak tam asi nebude -5. Venezuela je, dejme tomu v zimě, dejme tomu kolem 25, 30. Já si myslím, že jako když to vezmeš na Evropu, tak nebo jakoby, když to vezmeš na globusu, tak Venezuela bude podle mě na úrovni Egypta, ne? Nebo něco takového. Nebo Itálie. Nebudu kecat, nejsem si jistý. Jihu Itálie si myslím, že jako a já si myslím, my jsme tam jezdívali, nebo byli jsme tam, i když jsme byli na Jamajce na Nový rok, tak tam bylo
Tam byly vedra jak prasa. Tam Tak jo, tam musí být tepla. když předpokládám, že Jamajka je níž, Aha. tak tam Jamajka bude... není níž, ne? Jamajka, Venezuela je níž pod Jamajkou, takže předpokládám, že tam bude tepleji. No, já si myslím, že to bude úroveň Egypta, možná ještě dokonce víc jako do tepla, takže tam musí být teplo. Ale vem si, že by si prostě ráno na Vánoci si rozbalíš dárečky a jdeš na raní mši na bruslích, na kolečkáčích. Já třeba na kolečkových bruslích neumím. Ne? Ne. Ty vole, tě budu muset naučit. Ne, dobrý. Ty jsi viděl vlastně ve Švýcarsku, jak mi to šlo na těch klasických bruslích, ty vole. Tak jsem tě vozil. Jsem byl sáblíková, ty vole. Ale jako na těch kolečkáčích to pro mě úplně peklo. Já jsem to zkoušel párkrát, ale jak je to na asfaltce, tak já jsem se vždycky hrozně rozsekal ruce. Ale strašně. A já jsem měl i speciální rukavice a hned jsem se rozsekal. Jak se ti to povedlo? Spadneš, ne? To máš balanc? Ty prostě... Ty máš nižší těžiště, ty bys měl držet. Mě bylo 6, já jako od té doby jsem to tak neskoušel. Tak čeho se bojíš, vyzkoušíme to teďka. No, hele, zvládla si to na ledě a na ledě se nespadla ani jednou. To je pravda. Tak vidíš. Tak a jo, tam jsem nespad, ty vole. Nespad si. To je pravda. Teda opíral ses o židli, ale nespad si. Přesně, ale to je jako nespad. No, takže jako kolečkový brusle, hele, máš sport hnedka po ránu, to je taky fajn. Já bych to klidně zavedla i tady. Ale mě by zajímalo, jak to pak vypadá tým ši, když tam všichni stojí v těch kolečkových bruslích, ty vole. Jak si přešlapou vyštěma ze strany na stranu. Že všichni přešlapou a někam popojíždějí, víš co? Víš co, přijde za pastonem, prosím vás, nemáte trošku oleje, mám vrže mi kolečko. Nebo jeden přijede, trošku se opře o někoho a najednou se to veze, že jo? Dolů z kopce, ale víš, co by to bylo za mší za jízdy? To by bylo zajímavé. To jsou takový ty, to bylo i v posledním sérii Stranger Things, jak jsou takový ty místa, kam ty mladí chodí jezdit na těch kolečkových bruslích do kolečka, tak třeba tam, kdyby to bylo, že pastor ve prostřed a kolem něj lidi jezdí v kruhu na kolečkových bruslích. Takový ice ring prostě, jak se chodí jezdit. A ty prostě o tom mluvíš, že? Hele, mně se líbí, mám kamarády z Kanady a tam jak jsou určitý, jak se jezdí po jezerech, tak jsou některý, že si tak jezdíš do školy, protože to máš dobrou cestou, tak oni jedou takový, jsou to tak zamrzlý části, udělaný cestičky a tak jedou do školy. Jo. Však to je i na Aljašce se to dělá. Tak asi samozřejmě, no, kde ale, to je rychlejší než chůze, že? Ale vem si to, že jdeš do školy ráno se probudíš, hodíš batoh, nahodíš brusle a jedeš. No teď Marti rodina má nějaký známý a teďka, abych nekecal, myslím si, že ve Finsku, ale nejsem si jistý. Aha. Tam, kde je větší komunita Čechů, teď nevím, který týhle zemi to je, Švédsko nebo Finsko. Švédsko tak v jedných zemích. A normálně tam v zimě jezdí do školy na zimních skútrech, vole, na sněžných skútrech. To je epický podle mě. Jezdí do školy na sněžným skútru, ty vole. To je tak, super. OK, když se stěhujeme. Hej, představ si, to je dobrý, to se mi líbí. To je hodně hustý. To se mi hodně líbí. No, hele, já tady mám další. No. Katalánci mají od začátku prosince doma vystavený poleno. Děti mu každý den dávají najíst a napít, protože jedině tak jim na Štědrý den dá dárky. Takže v Katalánsku dětem nedává dárky Santa nebo Ježíšek, ale poleno, vole. Dřevěný poleno. Hej, co dostal od polena, hej, uhlí. Já tady teda nemám napsaný ten background k tomu, jo. Takže nevím, jako, jaký to má význam, jestli to je, já nevím, nějaký požehnaný poleno od Ježíše, nebo co to je, nevím. Ale vím si, že tam fakt máš někde polínko v nějakém moderním baráku a ty tam k tomu dáváš sušenky a mlíko. Každý den v prosinci. A ty rodiče to musí zahrát tak, že to poleno to vypilo a snědlo. A každý den tam jedí a pijou. A zvětšují to poleno, víš co? Nabupná. Ne, já po těch x letech, co žijeme ve Španělsku, tak to je... Já vím, že ve Španělsku, bavili jsme se o tom, ve Španělsku se dávají dostaneš na Štědrý večer, se dávají malý dárečky, jestli dáváš, ale hlavní dárky, co se dávají, tak se dávají na 3 krále. A ve Španělsku tím, že jsou to křesťané, tam je to extrémně, se to slaví ty svátky. Aha. A to jsou obrovský masivní průvody v ulicích, kde jsou takový ty nádherný vozy udělaný. No. A na tom jsou ty postavy, ale oni dělají jakože úžasně. Tam jednou jsem měl fotku na Instagramu, mám. No. Oni jsou tam postavy ze Star Wars, udělaný ty vozy a tak. A co se mi líbí, tak oni mají, dejme tomu tak, 1,5 metru velký pytel, plný bombonů. A oni takhle jdou a takhle hází ty bombony těm dětskám a ty děcka tam stojí s taškama a berou si ty bombony. To se mi třeba vždycky líbilo na Halloweenu. Ono se jako tady to v Česku tolik neřeší, jsou jenom ty party. Mně se vždycky hrozně líbilo, když ten Halloween v té Americe je takový, že tam ty děcka chodí pro ty sladkosti. Přesně. Tohle je třeba tradice, která by se mi líbila i v České republice. Taky, ale mně se zdá, že to není původně americký, ale... Já nevím. Nebo je? Ne, to asi nebude. Mně se zdá, že to je německý, něco jak klasický že... Vánoce, že to je prostě to jsou německý svátky. A to je Halloween, to je jedno, ale jako to se mi třeba líbí, jako, takže jestli to máš ve Španělsku takhle, že tam házejí sladký, tak to je taky dobrý. No. Hlavně celkově to je tak krásně udělaný, jako ve Španělsku celkově ty svátky si nějak jako
si krásně s tím hrajou. No, a třeba jenom mimo teďka Vánoce, tak co se tam dělá na Nový rok, na Silvestra, tak na odpočet máš 12 hroznů. Oni se prodají jaký menší vypeckovaný hrozna. Aha. A ty máš na každou, to se počítá posledních 12 vteřin toho roku a ty máš takhle misku, to vidíš i v televizi, oni mají takhle misku a za každou vteřinu, za každý měsíc v roku si dáváš hrozno, takže ty prostě jíš a to musíš a ty a je jako extrémně rychle. To je jako, to se mi líbí, ten svátek. Jo. Nebo tato tradice. Aha. No, já tady mám něco vyloženě pro tebe a je to na Ukrajině. Ježiš, a je to tady krásně řečeno, že pokud máš strach z pavouku, tak nejezdí na Ukrajinu, protože tam se vedle klasických ozdob v těch tvarech koulí a hvězd se dává v Ukrajině, nebo občas se zdobí vánoční stromečky malýma imitacema pavouků a pavoučích sítí. Kámo, vem si, že k někomu přijdeš na návštěvu o Vánocích nebo před Vánocema a mají tam stromeček a na to mají pavouky a sítě, jako pavučiny. Ty by ses posral. Tak když bys věděl, že to je umělý, tak to je pro mě v pohodě. Já jsem měl ve studiu teďka jako kvůli Halloweenu. Ale jako je to zvláštní ozdoba. No. By the way, tady bych chtěl říct, že ozdobičky na stromky, tak to začalo tady. To začalo tady v českých zemích. Fakt? Jo, my jsme to začali dělat. Takže... Já bych řekl, že tím, že jsme to my začali dělat, tak naše prababičky a ty ozdoby, které byly v tu dobu, tak věřím tomu, že to cukrově je doteď. Proto ty prababičky tam mají někdy ty čokolády, které už ani nerozbiješ o stěnu. To jsme se taky vždycky kupovali na Vánoce, takový ty sady, že jo. No, ale jako ohledně zdobení stromečku, tak mít tam pavouky a mít tam pavučiny, to je docela jako zajímavý. Můžeme zkusit. A tak ono se říká, že jo, že pavouci přinášejí štěstí nebo peníze, teď si nejsem jistý. Peníze, ne? Nebo štěstí? To nevím. To upřímně nevím. Ale jedno z toho, nebo možná v oboje, že se to říká. Já jsem si, že přináší i strach. No, mě jo, určitě, no. Hlavně tobě. Já už aspoň vím, co ti dám jako jeden z malých dárků na Vánoce. Doslova to bude malý dárek. No, to určitě. Až postavíte s Marťou stromeček, tak jak tam budeme natáčet, tak vezmu a nenápadně vám tam hodím na stromeček. Malýho pavouka. Malou tarantulky. Hele, já tady mám Grónsko. No. A ohledně jídla, jo. Takže v Grónsku servírují na Štědrý večer specialitu kiviak, což je tulení kůže naplněná mrtvejma alkamama, nebo mrtvejmi alkami, což jsou ptáci. O tom jsme se bavili a já jsem tady četl, že to je to jedno z nejnechutnějších jídel, který když ho tě můžeš jíst. Jo, hele, tady píšou, že tahle to jídlo, takže se připravuje už několik měsíců před Vánocema, aby to bylo všechno pořádně uleželý. Takže ono to nahníje a nahnílí mrtví ptáci zabalej do tulení kůže a to jíš. Kamo, co to je? Zlatý kapr, ty vole, jako věřím, že i lidi, co nejsou zvyklí jíst ryby, radši by si dali kapra. Tak by si radši dali radši kapra. se udusíš na té kosti od toho kapra. Ne, ale ono, tady to je třeba, že jo, také známý ten Schörströmming, což je ta hnící ryba. No? A to je taky syrová ryba, která jenom jako uhnila, ale jí se to, že jo. Tak tohle to bude podle mě něco podobného zabalený v tulení kůži. Hele, to je to stejně jako když třeba teďka v tom Thajsku jsem si dával dorian. No. A měl jsi někdy dorian? Ne, ale to je to smradlavý ovoce, že jo. Ale ono to má specifickou chuť. A oni tam dělali dorianovou zmrzlinu se slaným karamelem. A smrděla? Smrděla, ale měla extrémně specifickou chuť. A ono hodně lidí to má rádo, jakože to je dobrý, ale smrdí to. Oni říkají, že jsou jenom dva tábory lidí. Buď to miluješ, nebo to nesnášíš. Já jsem to nikdy neměl, takže já nevím. Ale jsou lidi, kterým to nesmrdí. Já to tolik necítil, ale mělo to úplně zvláštní pachuť. A ještě když to bylo s tím slaným karamelem, tak to bylo úplně, že si olízneš a že říkáš, že jo, střídají si ti ty chutě. Extrémně. No, ale takže jako nikdy jsem nejet tulení kůži a nikdy jsem nejet schnilý jako ptáky. Tak, ale taky to. Každý z toho je hnusný, ale dohromady by to mohla být dobrá kombinace. Mě by zajímalo, kdo to vymyslel, tohleto. Jako. Podle mě lidi, co jsou bezdomovci. Jako tam je mrtvý tuleň, tam je starý pták, vezmeme, zabalíme, počkáme měsíc, uvidíme. Necháme se překvapit. A ty tam taky něco máš s Grónskem, viď? Já mám taky s Grónskem a taky mám jídlo. A to je... Já se nedivím, že tam mají víc druhů jídel na výběr. Tohle to přímo tradiční vánoční jídlo, jmenuje se matak a je to kus velrybí kůže konzumovaný s podkožním tukem. Je to, že by to mělo teoreticky chutnat jako čerstvý kokos, ale že je to většinou natolik tak tuhý, že je to nemožný rozkousat. Že až po chvilce žvíkání to prostě, že to polkneš celý. Že to nejde rozkousat tolik. Takže velrybí kůže s tukem. S podkožním tukem, podle mě. Mělo by to prej chutnat jako kokos. Já jsem velrybu v životě nejet, takže nevím. Ale jako přijde mi zajímavý, že by to
chutnalo kokos. Každopádně do Grónska asi nepojedu na Vánoce, protože ani jedno z těch 2 jídel, tak na to nemám chuť. Počkej, ty nemáš chuť na kiviak? Na kiviak ani na to druhý, co jsi říkal ty, na to nemám. Matak a kiviak. To jsou kamarádi do deště. Ale hele, víme, že v Česku dává dárky Ježíšek, no. V Americe to je Santa, v každé zemích to je jinak. Já tady mám Sýrii. Normálně se tam asi slaví Vánoce, ale nenaděluje tam dárky Ježíšek ani Santa, ale nejmladší z velbloudů, který měli 3 králové sebou. To je hezký. Když si 3 králové do toho Betléma, tak měli sebou velbloudy a ten nejmladší velbloudek, tak ten naděluje v Sýrii dárky. Nejmladší velbloudek. Tak jako, když si to vezmeš, tak my tady v Česku tohle nemáme, ale v Americe máš toho Rudolfa, že jo, toho soba nejmladšího, který taky jakože mu svítí nos a takovýhle věci, že lítá vepředu nebo vzadu. Takže jakoby dává to smysl, že ty kultury si to přizpůsobí k sobě, že? To určitě. Takže tam, kde mají soby, tam mají soby a tam, kde mají velbloudy, tak tam prdnou velbloudy. Co bychom měli my tady v Česku, ty vole? Jelena? Však my máme... Nebo srnu? My máme, ale víš co, my máme Ježíška malýho, tak, nebo my si jako ze zvířat, my bychom mohli mít buvola, nebo prase, protože jsme prasata. Komu by Ježíšek, jaký zvíře by Ježíškovi pomáhalo s dárkama? Vánoční prase. Ale máme, to je, že jo, reklama na Kofolu, typický, že jo, tak ale divočák malej. Takže malý divočák by Ježíškovi pomáhal. Jo, tady. hele, uděláme nový hashtag za Vánoce, Vánoční prase. Hashtag Vánoční prase, všichni do komentářů. Přesně všichni, tak. No, přesně tak. No, já tady mám Rakousko. Aha. A to víme oba dva, že v Rakousku nechodí jenom Santa, nebo nevím, jestli tam chodí Santa, nevím, kdo tam chodí. Ale chodí tam, děti mají strach, protože tam chodí Krampus. Já vím, že Krampusáci jsou ty šílený čerti. Mně se to zdá, že to je jako kdyby temnej Santa. Prostě... Jo. Že my tady v Česku to máme zažitý že chodí čert Mikuláš, ale v Rakousku to nemají zažitý na čerta Mikuláše, ale mají to zažitý na Vánoce. Jo. Jasně. Ne, tady to je napsaný, že údajně doprovází Santu a v ulicích hledá neposlušné děti. Takže ty neposlušné děti odnáší Krampus. Však o tom je ten film, který se jmenuje Krampus. Já ho neviděl. Jaký ne? Ale je to o tom, že by měl Krampus odnášet ty neposlušné děti. Mně tak vlastně došlo, že jako to, že v Česku slavíme čerta Mikuláše, tak to není normální. To jinde ve světě není, že jo? Že tohle se neslaví ve světě, tyhle ty věci. Není to třeba v Německu? Já myslím obecně, jako, že takhle, ano, jasně, když máš 3-4 státy v Evropě, tak možná, ale že to není je jako zvyk. Jo. Takže možná takhle některé ty kultury to mají spojený, že prostě existuje nějaká v úvozovkách temná entita k tomu Santovi nebo k tomu Ježíškovi nebo k čemukoliv, která prostě ty neposlušní děti za tohle kárá a nebo prostě chce odníst. Ale podle mě by to má v celku význam, nebo smysl z toho důvodu, že vezmeš si, že Santa neobdaruje ty zlobivý, spíš by měl fakt potrestat. A kdo jiný by je potrestat než Krampus? Neposral by ses, kdyby jakože přišli Vánoce, víš co, a tam tvůj bráška dostane jako krásný dáreček a ty se neprobudíš. Právě jde o to, že ty děti se mají na ty Vánoce těšit, nemít z toho schýzu. To je stejný jako, to je trošku jako jdu pryč. Není to tak dlouho, co na Instagramu, na Facebooku, na TikToku kolovalo jedno video, kde byly nějaký učitelky v Americe, v nějaký školce a měli na sobě masky vřízkota. Jo, to jsem viděl! A hrozně moc, a jak tam strašili ty malí děti, ty 4letý děti, říkali, že jestli nebudou hodný, tak je odnesou pryč od maminky. A všichni lidi tady v Česku i na světě to hrozně hejtili. Jak si tohle můžou dovolit? A tam úplně jsem čet v komentářích. Proč to hejtíte? Vždyť tady v Česku je čert a Mikuláš. A tady se to děje normálně, ale když to je v Americe nebo jinde, ale jako ten komentář byl ironický, jakože jasný. Pokud to ty lidi hejtějí, tak ale pak dělají to stejný s tím čertem Mikulášem. A já jsem si říkal, já jsem si vzpomněl na sebe, když já jsem byl malej, já jsem měl strašný strach z čerta Mikuláše a spoustu lidí tam pak psalo, a jo ty vole, teď my to tady hejtíme, ale ve finále úplně to stejný tady děláme v polovině českých školek prostě. To je tak, když moralizuješ a vlastně děláš úplně to stejný. Mně nejde tady o to moralizování, mně jde o to, že hrozně lidí to hejtí, no jakoby jo, no, ale že jako se nad tím ty lidi nezamyslej, že víš co, že řeknou, že ty učitelky by měly být potrestaný jak kráva a pak si ty objednáváš na svoje děti čerta, vole. Že to je úplně šílený. A já jsem jako říkal, že teď už spoustu rodin to vnímá tak, že jo, prostě jdem se podívat na nějaký průvod těch krampusáků nebo čertů, ale prostě už domů nechodí čerti. Takže se to vyhledává. Doslova, jako jsou lidi, kteří chodí... A nebo chodí jenom anděl s Mikulášem. A já jsem třeba za mě, jako já jsem pro, aby ten čert, jako ty vole, vem si, že tam má chodit.
No ale mě jde do té školky, že to jakoby, vem si, že ty tam sej, a jako podle mě by se ty děti pochcaly prostě, jakože spousta z nich. A však, ale hele, u nás v Čechách to takhle funguje, však chodí do těch školek IT čerti. Ano, ty děti dostanou panický strach, ale chodí tam. Je to prostě, bohužel je to tradice tady. No, že, kámo, jaký tady byli v Americe před 200 lety byla tradice, že když si měl jinou barvu kůže, tak byl otrok, vole. Tak jo, ty tradice se nějakým způsobem posouvají. Já chápu, že... já chápu, ale já chápu tady v tom, že... Jaký máte vánoční tradice? Vezmeme otroky, jedeme do města. Ne, to ne, ale... Proč vás před Vánocema zabanovali? Ale... Ne, ale jakože z mýho pohledu, tak jakoby já už jsem klidně pro, aby se ty... Ne zakázali, ale aby ty čerti prostě už jako nechodili třeba. Takže... Nebo aspoň ne k nám domů. No, prostě mi jde o to, když jsme se tady zakecali o těch krampusákách, že třeba já, když si vzpomenu na své dětství, tak mě nějak neobohatilo to, že za mnou chodili čerti, nepomohlo mi to a nemám pocit, že by to v mém životě udělalo rozdíl v tom, že bych byl hodnější. Hele, já měl maximálně tak psychický šok z toho, že jsem musel chodit přednášet k Santovi a říkat mu básničky, aby mi mohl dát nějakou tu koledu. No to je jiný, ale to je dobrý. Ale jako vem si, že ty děti se na to mají těšit. A mně jde o to, že ty děti se na to mají těšit a ne se 3 dny předtím pochcávat, že tam na ně přijede čert, vole. Nebo krampusák. Mně to přijde jako blbost. Já chápu, že to je nějaký zvyk, ale některé zvyky by se mohly časem trošičku měnit. Ale samozřejmě vůči té dětské psychice souhlasím. No. Jako ale... ano, spoustu lidí může argumentovat, my jsme taky dostávali čerty a jako nejsme a něco. Hele, a něco. Vůbec. Ale jak říkám, jako mě to nedalo nic, že k nám chodili čerty. Já jsem se akorát bál hrozně toho dne. Dobře, a bojíš se do té čertu? Já se nebojím čertu. Ne, tak ne, jakože jestli máš z toho nějaký následky, nemáš. No jako já ne. Nebo takhle, asi by mě to bylo nepříjemný. Nevím, my si třeba, jako třeba od nějakých 8 let už jako jsme Mikuláše neřešili přes čerta vůbec. No to je jedno, to jsem se zase zakecal, ale prostě přijde mi blbý na Vánoce, aby chodil krampusák v tom stylu, že ty děti se mají těšit na Vánoce a nebejt z toho vyschýzovaný. I zlobivý děti, vole, no prostě zlobivý dítě, někdo může mít definici zlobivého dítěte, že to dítě má ADHD akční, nemůže za to. Takže jakoby já jsem takového názoru, že ty děti se mají na ty Vánoce a vánoční svátky těšit a nebejt týden předtím v prdeli z toho, že tam možná přijde Krampus, možná ne, vole. Takhle to vnímám, já jsem se tam do toho zakecal. No, tak pojď. Jo, hele, tak když už jsme tady u toho, tak já tady mám Island, jo. Tak na Islandu nosí dárky 13 vánočních skřítků, který přijdou do města už 2 týdny před Vánocema a každou noc rozdávají dětem dárky. Každou noc 2 týdny před Vánocema. Navíc na Islandu věří na vánoční kočku, která sežere každýho, kdo nebyl po celý rok dostatečně pilný a pracovitý. Takže na Islandu dostávají od skřítků 14 dní předem dárky. A sežere tě kočka. A mají tam obrovskou kočku, která žere lidi. Hele, a teď máš problém s Krampusem, ty vole. A na Islandu tě sežere kočka. Ano. Tak co si vybereš jako? Sežere tě gepard nebo udělá na tebe čert bubu? To podle mě bude normální kočka, akorát zvětšená, ne? Nebo jako myslí tam mají tygra. Na Islandu. Taková puma. Protože, že mami, co to je? To je Joško puma. Ano. On zabíjá malé zlobivé děti. Možná dobrý, že tady máme toho Ježíška, a nemusíme tady vymýšlet skřítky, velký kočky a krampusáky. Ale zase vem si, dostáš dárky 13 dní. No ale víš co, můžeš je dostat jeden večer všechny, anebo 13 dní po jednom. A nebo jich máš víc. Nebo jich máš méně, ale jsou větší. Protože loni jich bylo 37. Sám jsem vypočítal. Tak co tam máš dál? Teďka? No, když už tady si říkal, jak je to na tom Islandu, kdo tam chodí, na ty Vánoce, ti skříci, tak v Itálii zase se ty svátky slaví až 5. ledna. V lednu až jo. V lednu. Aha. Tak to je tak až Španělsko, tam jsou ti 3 králové. Nebo Rusko, tam to mají taky, myslím, že děda Maroz, nebo tam to mají taky až v lednu, ne? Nebo tam mají... Není nahoru v Rusku ten... Nebo tam mají Nový rok v lednu? Já nevím, teďka jedno z toho. Já myslím, že jo, Vánoce tam mají. Mrázik tam chodí. No ale až v lednu. V lednu? No, v lednu. No, co tam máš? OK, no, tak tam to slaví, v Itálii to slaví až 5. ledna. No. Místo Santy Ježíška či jakéhokoliv pána v červeném s bílýma vousama. V Itálii obdarovává děti stará žena a neúplně přitažlivého vzhledu a jmenuje se La Bafana.
No. Přilítá v noci na koštěti a domů se dostává komínem. Děti na posilněnou připravují víno a lokální dobroty. Hej kámo, to je daleko lepší, než ty vole dostávat mlíko a sušenky v Americe. Tak boom v Itálii ta Ježíška nebo Santa Clausová, nebo co to tam mají. Počkej, La Bafana. La Bafana, tak vem si to a vem si, že nakalená prostě. Nakalená čardějí celý tam mezi barákama. Máš dárečky už pro 15. rodinu v 15. baráku. Ty vole, furt víno, pohodička. Máte k tomu Olivia Sejra? tak takový Vánoce nechceš zažít. No, La Befana jako ta... se musí zbudit. Ona pak dělá Befana večer, až přiletí domů. Jo, taky to. Doufám, že dneska nebude poslední barák, ke kterému přiletí. Poblitej koberec. Byla tady. Nechala nám tady pěkný dáreček, ty vole. Zbytek zůstal někde v Kobíně. Že mám, a kde máme dárky? No dárky nejsou, La Befana všechno zgrcala. Jo, no. Hele, já tady mám, že Dánové tradičně balej dárky do 20 vrstev vánočního papíru. A by ten člověk, který ty dárky dostane, tak aby si to fakt zasloužil, že si to musí rozbalit postupně, že mu to trvá. Hele, můžeme aspoň říct, že v Dánsku se neplýtvá. Vůbec ne. Jo, no. 20 vrstev, pohoda. Hele, jde vidět, že tam ta minimální cenová hodnota, kterou oni mají, tak je to asi trošku někde jinde, že si můžeš dovolit. V dnešní době už chci vidět, jak každý šetří na papíru, tak jak koupí papír na to, aby tam dal 20 vrstev na tom dárku. Moje babička, co bydlí v Krkonoších, tak ta si ty papíry schovává. Ona to rozbaluje vždycky, vždycky tak opatrně a vždycky, babi, proč to rozbaluješ takhle pomalu? No já si ho schovám na příště, on se hodí. My si z toho děláme ty dánský babičky, který mají těch 20 vrstev, kámo. To musí být šílený množství papíru. A ty malý nadšený děti, kteří začnou trhat a babička dá po hubě, že co děláš? Jo, no, to je na příští rok. 3 hodiny otvírá jeden dárek, aby zachovala těch 20 vrstev. Však proto si to zaslouží, víš co ten dárek? To je pravda. Už se na to potom netěší. Že tak, další Vánoce, super, po 2 hodinách, tak co tam máš? Ještě nevím, ještě tam nejsem. Do 4. března budeš rozbalovat dárky. Jo, tak proto možná v Itálii se dělá to stejný, proto se ty dárky začnou otvírat až 5. ledna. Ty reálně se na tu finální vrstvu dostaneš až 5. ledna. Jasně, to bude ono. A no? Já tady mám třeba v Namíbii, jo. Takovýchhle zemích se taky slaví Vánoce. A tam na Vánoce rozprostírají kůže zabitých kos a volů chlupatou stranou na zem před nějaký svatý oheň. A muži po nich pak dupou a to jim má přinést štěstí. Takže my tady v Česku pouštíme lodičky nebo svíčky a oni tam zabíjejí kozy a voly. V Namibii? Jo, v Namibii. Stáhnou je z kůže a pak na tom dupou, na těch kůžích. A pak večer dupou kralici na kůži. Ano. A mají tam přinést štěstí, tak asi jo, že? Asi jim to tímhle tím způsobem přinese štěstí. Na kůži, že? Máš tam ještě něco? Ne, já už tohleto je z mojí strany všechno. Já tady ještě pár mám. Povídej. Třeba Jihoafričani. No. Tak Jihoafričani si na Vánoce, který mají být plný lásky a míru, moc nepotrpějí. Protože dětem vyprávějí pověst o neposlušném chlapci Denim, který svý babičce snědl koláčky napečený pro Santu Klause a ta ho za trest zabila a jeho duch od té doby straší vánoční domácnosti. Vem si, že ty vypráví svým dětem, jestli budete jíst cukroví, tak vás vaše babička zabije. A vy budete jako duch strašit, ty vole. A vidíš, a přesně z toho pak vznikla celá pohádka Denis po starého kolí. Tak dlouho sral lidi, až ho babička zařízla. Kámo, a tam asi to musí mít jako jinou tu kulturu. Pak v tom, že ty děti prostě podle mě mají schýzu z toho, aby neochutnali nějaký vánoční cukroví a mají hrozný strach z babičky na Vánoce asi. Tady babička přijde na Vánoce a ty se pochčíš prostě instantně. Babička přijde na Vánoce, ne, babičku ne. Máš tam ještě něco? Jo, mám tady Polynézii ještě. No. Tak v Polynézii roznáší dárky vánoční krab s obrovskýma ostrýma klepetama. Ale takže... tak kraba bych si dal. A rozřeže každýho, kdo by na něj nevěřil. Takže tam to má ještě pojištěný, že tam ani nemáš možnost v té Polynézii nevěřit na vánočního kraba, protože se na něj nevěříš, tak on tě rozřeže těma klepetama. Hele, beru to, no. Jako co s tím uděláš, no? Když na ně nevěříš, dlouho nevydržíš. Přesně. Tak Vánoce nedožiješ, dárky neuvidíš, tak radši na toho kraba věříš. A když jsem řekl toho kraba, taky si představíš obrovského kraba s čepičkou. Já si ho představuji s tou vánoční čepičkou, jak má na straně hlavy. Já si představil toho z té Moany od Disney. Já jsem neviděl Moanu. Ne? Ne, já bych se bál, že bych to brečel. Asi proč? Jo. No, protože já brečím u každého filmu skoro. Fakt? Jo, je úplně jedno, co to je za film. To už jsme jednou řešili, že jsme u brečení u filmu. Ano, no, ale jakože který z těch všech těch obyčejů a tradic ti přišel jako nejdivnější, vyloženě nejdivnější, když se nad tím zamyslíš? Ale mě asi, já miluji jídlo na Vánoce. Takže to jídlo, takže já si dokážu představit, že bych jedl
toho tuleně. V tulení, nebo to je v tulení kůži, ne? V tulení kůži schnilej pták. nebo jako, pak když tam byl ten, potom tam byl, to nebyl tulení, to druhý. To byla velryba. To bylo velryba s tím malým podkožním tukem. No, co prostě celá takhle kostka, nějaký velrybí kůže. No, ale co by se mi, kdyby jsi mohl vybrat kterýkoliv z těch svátků, obyčejů, nebo z těch tradic, kterou by si vybral, že bys ji chtěl zažívat? Kterou bych chtěl zažívat, jo. Jako mně se líbilo to, jak tam říkali, že dostáváš 14 dní předem dárky. To mi přišlo docela dobrý. 14 nebo 16? 2 týdny, 14 dní. Jo, 14 dní. A to bylo, myslím, že Island, že tam mají tu velkou kočku. Jo, ta kočka, že... Tak to mě přijde docela funny. A to rozdají ti skřídci malí tam. Jo, že máš malý skřídky, co ti každý den dají dárek. To mě přijde docela dobrý. Hele, mně se zase líbí to, jak se ve Venezuele jezdí na těch kolečkových bruslích. Aha. Ale co bych ještě třeba taky... Švýcarsko s těma party domečkama. Jo, přesně kámo. Tak. Ale co bych asi nechtěl zažívat je v Norsku. Jsou ty sauny? V Estonsku. V Estonsku? Estonsko, no. Tam byly ty sauny, co jsme řešili. Aha, s tou rodinou. Tak, hele, asi bych nepotřeboval vidět prostě na Vánoce celou svoji rodinu nahou. Tak třeba jsem oblečený, veď. Jo, půjdeš oblečený do sauny. Já jsem byl v sauně 2krát v životě a vždycky jsem jako měl trenýrky. Tak chceš hovado? Tak se tam nebudu ukazovat přece. No tak ukáž plejtváka. Ježiš. Na Vánoce. Ať se pokochaj. Merry Christmas. Toho Alkan, nebo jak se to jmenuje, ten schnilej pták, vole, v tom tý tulení kůži. Ježiši Maria, dámy a pánové, už se blíží Vánoce, tak už jsme takový rozhýbení trošku, že? No, takže když tak, nám napište do komentáře pod video, jaký máte vy zvláštní třeba ten obyčej, který vy slavíte doma. Jestli máte nějaký zvláštní, no. To pak my za týden probereme, nebo za 14 dní. Za týden. Už se to blíží, viď? Počkej, já se podívám, to by mě zajímalo. Zatím pokračuj. Za týden. Tak my probereme naše Vánoce a naše vánoční zvyky. Jo, bude to za týden. Jo, za týden. Příští týden v pondělí vychází právě náš vánoční speciál, kde budeme rozebírat, co my máme rádi na Vánoce, co my děláme na Vánoce, jak jsme slavili Vánoce, když jsme byli malí. A jak teď? Prostě různý takovýhle typy, no. Kuba tam vlastně bude říkat o tom, jak moc často chlastá. Budeme si dávat dárky. My dva si spolu budeme dávat dárky a schválně, který z nich bude nejdivnější. Hej, pokud ty jsi vybral fakt nějak extrémně divnej. Můj dárek se pro tebe dělal týden. Normálně to je dělaný na míru pro tebe, ten dárek, takže to se... Začíná mít teďka strach. Jo, měj strach, jo, budeš mít, potlemí se jak svině. Bude takže... jako cítí se trapně. Nevím, uvidíme. Každopádně ten dárek bude stát za to. No určitě, nezapomeňte se podívat na naše Hero, kde pokaždé dáváme díl pár dnů dopředu a taky tam dáváme bonusové epizody s každým hostem, takže je tam hodně zajímavý content, který my vlastně nemůžeme říct tady na YouTube kvůli cenzuře a tam se dozvíte... Ale i další věci. Máme tam pro vás uspořádané soutěže, jak jsme říkali na začátku, využíváme vaše komentáře nebo vaše nápady na otázky na hosty, které necháváme na Hero. Přesně tak. Taky nezapomeňte se podívat na Royal Jerky, na Royal Jacks, na náš nový popcorn. Jo, máte to v popisku, steak 10 slevička. Mějte se každopádně krásně, budeme moc rádi, když tady hodíte lajčisko, nebo nás začnete odebírat, případně sledovat, pokud nás posloucháte třeba na Spotify nebo Apple Podcast. Přesně tak. Mějte se krásně a příští týden si určitě pusťte epizodu i na YouTube, pokud jste právě na Spotify, protože tam si dáme ty dárky. A budeme hezký vánočně oblečení. No ty určitě, já když se oblíknu jakkoliv, tak to nebude hezký. Tak jo, mějte se hezky. Čau. Vítáme vás u další epizody Hypecast podcastu Only Boys. Já jsem Martin. Hody, steak. OK. Pokud nás ještě nesledujete, nezapomeňte dát odběr, protože už jdeme na 250 000, že jo? A samozřejmě si koukněte na náš Instagram, TikTok a všechny naše streamovací platformy. Doprovody. Taky Hero, dámy a pánové. Já vás taky vítám tady. Jak jsem říkal, mrkněte se na naše Hero. Všechny epizody jsou tam o několik dní dřív. Zároveň tam je se všema hostama bonus a zároveň tam ještě víte, kdo přijde a kdo tady bude v dalších epizodách. A taky pro vás budeme tam chystat zase pravidelně nějaké soutěže, nějaké zajímavé rozdávačky, vám budeme rozdávat nějaké ceny. Jo. Proč ne? Na mém Hero se ta soutěž s tím PlayStationem jako ta byla dobrá, takže i tady budeme dělat soutěže. Kdybyste chtěli soutěž o PlayStation 5 a k tomu něco, tak řekněte a třeba uděláme a přihodíme k tomu nějaký iPhone 14 Pro. Jo, takhle, že by to bylo uděláme pořádný giveaway, proč ne? Přesně tak. Samozřejmě, náš drink Hype Energy by Hypecast je tady nachystaný, protože potřebujeme pořádnou dávku vitaminu.
Takže na Fruitissimu, dámy a pánové, po celé České republice, když přijdete a řeknete, že chcete Hype Energy by Hypecast drink, tak vám ho takhle udělají krásnej. Ale uvidíte ho v každém Fruitissimu, když přijete a je tam nabídka, tak je to sezónní nabídka. Je to přímo uprostřed každé té pobočky, to neminete. I kdyby ne Hype Energy by Hypecast. No a každopádně určitě se podívejte i na Royal Jerky, protože tam máme popcorny a na to můžete využít slový kód Steak10. To máte taky v popisku videa na YouTube. Nebo tak, na Slovensku Steak10 SK. Přesně tak, takže kdybyste si chtěli napít, nebo najíst u našeho podcastu, nebo u čehokoliv jiného, máte tady možnost. Přesně tak. Já jsem řekl teda, že to naleju. Každopádně dnešní téma si o to úplně žádá. No, jako, o vitamínky. Budeme asi probírat. Jo, takhle, já myslím, jako co budeme probírat. Když je to velikonoční pondělí, tak budeme probírat asi Velikonoce, dámy a pánové. No, čím to asi bude? Viď? Co nás čeká a co nás nemine. Takže Martine, já se rovnou zeptám, co ty a Velikonoce? Jak jste to slavili jako děti třeba? A jak to vnímáš teďka? Zrovna Velikonoce pro mě jsou extrémně oblíbený svátek, protože my jsme Slováci, no. Tak u nás se to hodně slavilo, i u nás doma. Tady my jsme každý Velikonoce byli na Slovensku babičky. Aha. Nás vždycky vyzvedl děda a jeli jsme mrskat. Takhle po známých. A každý ráno to začínalo v celku peklem pro mamku, což mě velice mrzí. No. Občas. Tak i tak to dělám doteď, že jsme mamku probouzeli třeba vědrem. Že jsme po ní... Vědrem? Jo, chrstli ledovou vodu a pak ji... Proč? To jsou taky slovenské tradice. Na Slovensku se chrstla ledová voda, jo? Ledová voda, jakože buď stříkáš z něčeho... To my tady v Česku nemáme nebo jdeš vědrem, ale my jakože jsme házeli vždycky vědro ledové vody na mamku, takže několikrát se stalo, že jsme se s taťkou domluvili. Aha. Když jsme byli u babičky, mamka ještě spala, taťka přišel, probudil nás a už jsme měli ten kýbl a chrstli jsme to na mamku celý. To je taky ten typický středověk, dámy a pánové. Prostě ženská se celý rok slaví, ty vole, nebo stará o ten statek, nebo o ty polnosti. A ty pak mátíš. A ráno jí chrstneš vodu, se řežeš a pak říkáš, abys uvařit ženská. Já se jdu ožrat s chlapama. Kde mám výslužku? Jo, kde mám jídlo a jdu se ožrat s chlapama. Takže takhle se to slavili. Jo, a do toho my jsme byli s bráchou taky zábavní kluci, takže my jsme vždycky sousedky. Mm-hmm. Tak oni měli takový dvoupatrový dům. No, tak my jsme vyšli vždycky do druhého patra, já jsem je vytáhl ven a oni jak vyšli, tak brácha z vrchu kýbl na ně vylil s tou vodou. What the fuck? Já vím, že tady v Česku se říkalo, že po 12. hodině jako... ženský dávají chlapům. Že ženský jako chlapům jako polejvají. My jsme to slavili jako děti tak, že jsme chodili jako po ulici a chodili jsme jako od baráku nebo od bytu k bytu, že jo? A koledovali jsme si sladký, koledovali jsme si vajíčka, ale už hrozně brzo, v 7 ráno. Kolikrát se stalo prostě, že jsme někomu přišli a oni byli ještě v pyžamu, že jo? My jsme dostali peníze, bacha. Vy jste dostali peníze? No, my teda ne. Protože máme takovou říkanku. Jo, no jasně, říkanka se říkala. My jsme dostávali stužky ještě na pomlásku, že jo? Aha, to taky. A já si pamatuju, že vždycky byl nějaký speciál Média Béďa velikonoční v televizi. Já jsem na něj hrozně koukal. A to bylo snad jediný, co jsem koukal na Médiu Béďu, jinak to v televizi snad nikdy nebylo, tyhle. Takže Looney Tunes, Média Béďa, takže jsme pak koukali na pohádky. Pamatuješ si nějakou velikonoční říkanku? Co jsi říkal, když jsi mrskal? Tak my jsme říkali takový to hody do provody, dejte vejce malovaný, to je taková ta klasika. A pak jsme říkali hody do provody, dejte všechno kromě vody, nedáte-li rum, tak vám zbořím dům. Mm-hmm. Nebo nedáte-li rumíka, tak vám zbijem tatíka. To nevím, no. Já si pamatuju slovenskou svoji, co my jsme vždycky říkali, doteď říkáme. No. Na Slovensku je šiby, ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, ještě k tomu groš, bude toho dost. Jak se říká ten začátek? Šiby, ryby. Šiby, ryby. Co je šiby, ryby? Jakože je to, jak mrskáš prostě. To říkáte, šiby, ryby, masné ryby. Říkáte šiby, ryby na Slovensku. Kámo, to je úplně jako nějaký rapper. Šiby, ryby. Masné ryby, jo. Proč kurva žádný slovenský rapper ve svých písničce neříká šiby, ryby? A víš, tam máš ještě k tomu groš, bude toho dost, že tam... Rovnou si říkáš o ty peníze, jo, od dětství, hej. A když si dostaneš, my se dostávali vždycky slovenskou 100, nebo když byli přejíc nějak nám dali víc. Fakt jo. Ty bro, já jsem si vždycky za Velikonoce tolik vymrskal. A teď ty mladí Slováci se koukají prý 100, jo. A já mám 1000, ne, že mají eura, že jo, teďka, že jo. Teraz čože? Ty jsi dostal 100 euro? To čo je? To kde som žil? Žili takže 5 eurovku. 5 eurovku, 4 eura si dostal drobné a išel si domů. My se od babičky dostávali ledovou čokoládu, se to jmenovalo. A to jsem miloval vždycky. Ledová čokoláda, to bylo super. Jo.
Pak jsme to vždycky přitáhli domů, my jsme to nosili v košíku, že jo, pak jsme přitáhli košík domů. Ale třeba, když mě bylo třeba 15, 16, tak už jsem nechodil. Brácha ten chodil do města, protože jak jsem říkal už ve spoustě videích, tak my jsme žili v lese, nebo žijeme jako rodina, máme barák v lese, že tam nic není v okolí. Lesníci. Takže brácha jezdil do města za klukama a chodili a tam už si dávali panáky, že jo, když byli dospělí, počeštěně. V těch 15 letech byli úplně dospělí. No jasně, no. Co si budem? Takže tam si už dávali panáky a vím, že se jednou vrátil, sedřená noha úplně do krve a košík v prdeli, že jo, zničenej, že měli tolik panáků, že prostě nedokázali ani na kole. A to už byl dospělej teda. Ty vole, jako fakt. Jo, a sedřenou nohu z kola, že jak u nás teďka se to snaží odnaučit, no, brácha. Kvůli prcku mať tolik nejedou. Jako co odnaučit? Tak jakože až takovýhle ty tradice, že vezmeš to vedro vody a... Jo, a tvůj brácha ale žije v Česku. Jo, my žijeme všichni v Čechách. Ale máte furt jako slovenský tradice na Velikonoce. Jo. Jasně. A i vánoční tradice, všechno. Jo. My si držíme své. A jak se tváříš na Velikonoce dneska? Jako z dnešního pohledu, nebo teďka? Teď kdybych mohl, tak to dělám ještě pravidelně. Jo. Ne, tak já tyhle ty tradice miluji tím, že jsem vyrůstal na tradicích, tak já bych prostě každý ráno vstál, vzal to vedro vody, schrstal celou rodinu a běž dál. Já jsem třeba, jako, když si to jako beru teďka zpětně a co jsem se bavil s pár lidma, tak já začínám být jako dost proti velikonoční tradici jako pomláska. Ono takhle, abych to vysvětlil, jo. Jako je OK, když je to prostě ze srandy, že to. Ano. Ale co mi třeba říkala Marťa, prostě nějaký jako různě vzdálený kamarádi, rodina nebo něco, tak si se většinou ožrali, vzali tu pomlásku a ale fakt jo, jako zmlátili. Ale počkej, to jsem taky několikrát slyšel a vím, a i známí tak mývali. Největší sračka, vole. Ano. Totálně, že má úplně klobásy po stehnech, to nepochopíš. To je úplně jako k hovnu. Ne, a tak to nejsou tradice, to jsi debil. No jasně, ale že pak někomu přijdou ještě jako ty ožralí kamarádi a jsou ožralí, vůbec neznají to, že jo. Tak jako pak nemá žádnou míru. A ty holky, který to takhle mají, what the fuck prostě, co mají to je? Mají odpor vůči těm tradicím. Ano, ono to bylo hezký, že prostě, OK, a i kdyby si trošku pošplichal vodou, lehce poplácáš, v pohodě, ale ne to mlácení. No jako... jasně, takže tohle se mi třeba hodně vadí. Já když jsem malý, tak jsem mámku bránil. Já nevím proč, ale mě to jakože začátku vadilo. Já nevím proč, běžte na ní tamhle. Ne, ale jako před bráchou, mě to bylo strašně nepříjemný. No, pak jsem se naučil, začal jsem to dělat taky. Takže. No takže já jsem třeba proti tomu vyloženě, jako že se někdo ožere a pak jako jde, ale vyloženě jako zmlátit, že vezme i vezme tu druhou část té pomlásky, tak takový lidi jsou fakt pro mě jako kreténi. To jsou fakt debilové. Děda to učil plíst, takže my jsme si dělali třeba i 3 metrový. A ty pořádný. A tím nikoho nemlátíš, to máš jen tak jako, že jo? No my jsme s tím chodili. Ty vole, to fakt se převážil úplně. Ne, a tak jsem tak dělal. Mně se třeba hrozně líbí ta americká tradice Velikonoc, že by to jako pro ty děti přijde úplně skvělý, že ty poskováváš čokoládový vajíčka nebo něco. To je dokonce německý, se mi zdá. No ale jako v Americe se to hrozně proslavilo, že? A ty vlastně chodíš s těma dětma a ty děti hledají jako poklad, že hledají skovaný vajíčka po baráku. To, co tam nechal velikonoční zajíček, no. A to mě přijde jako skvělý. Místo toho, aby prostě ožralí borci chodili barák od baráku a řezali ženský jako silou, ty vole. No, to určitě. Takhle to mám, že třeba přemýšlíme s Martou, jak budeme vychovávat naše děti. Samozřejmě chci zachovat nějaký tradice, ale právě to chci mít v té míře, aby se to, tak samozřejmě to záleží taky na mě jako na táto, že se prostě nevožeru, nebudu mít ožralý kamarády a nebudem jako řezat. Ano, žereš svýho 10letého syna. No to nejde, ale že to jako takhle vnímám, že ne, prostě, to určitě. Že jako je tradice a tradice, no, a jakože když někdo řekne, je tradice zmlátit děcko, ožralej, no, tak je to kreten ten člověk. Ne, že? to jsou, jak jsem říkal, brách, jak se to snaží trošku změnit pro ty děti, no. Tak on zaprvé on má, koupím malimu, Kubičkovi, že má svůj tatar, ale dělají ty vajíčka. A to dělají pro všechny děti. To dělají pro holky nebo pro malou. Takže oni potom na zahradě tam sbírají ty vajíčka, nebo to schovává, oni jdou s ním. Vím, že brácha tak 2 roky zpátky, minulý rok takhle bylo, že jim koupil ty malý košíčka, poschválili se ty čokoládky, my jsme to natáčeli, jak tam chodí ze strany na těšení, že úplně. To je právě stylový, že jo? Je to strašně hezký. A v té Americe já jsem to zažil, já jsem byl jednou na Velikonoce v Irsku a tam jsem to zažil. A tam to vidíš, že to je všude. Zaprvé se to všude prodává, ale víš, jak ty děcka to užívají venku. Přesto se dělá v parcích. Jasně. A co tam dělá
veřejně pro děti chodí sbírat ty vajíčka, nevím, čokolády a i normálně na tvrdo vařený vajíčka. No jasně, to mě přijde jako lepší, než vidět ožralýho fotra, jak se tam, neříkám jako u mě, ale obecně. Jak mlátí mámu. No jasně, to je prostě, no to je jedno. Takže to máme ohledně našich Velikonoc a my tady pro vás máme připravený i to, jak se slaví Velikonoce v jiných zemích, když už jsme tady nakousli tu Ameriku, ale i v dalších zemích, protože to opravdu není běžný a to, co slavíme my jako v Česku a na Slovensku, to nikde jinde se nedělá. S tím, že se nedivím docela, že se to jinde nedělá. Polsku tam ještě. Možná v Polsku, ale že se to víc zaměřuje spíš na ty děti, než na ty fotry asi. Takže já začnu. Já tady mám Norsko. A Norsko mě přijde mega zajímavý, protože Norové dodrží opravdu nezvyklou tradici, která se nazývá Páskekrym, tedy velikonoční zločin. Ne, nevraždí ani neloupí ve velkém, ale většina lidí v tomto období čte detektivky nebo thrillery a v televizi sleduje filmy a seriály s touto tématikou. Zvyk prý pochází z roku 1923, kdy na titulních stránkách novin podporoval vydavatel knih prodej svého nového krimirománu. Reklama se podobala skutečné zprávě o vraždě, takže mnozí netušili, že jde pouze o inzerci. Část norských rodin o Velikonocích vyráží na dovolenou, odjíždějí na Velký pátek a vrací se v úterý po velikonočním pondělí. Čas zpravidla tráví na lyžařských chatách v horách a nedaleko lyžařských svahů. Nebo co jsem koukal, že Norové taky dost často vymýšlejí nějaký jakoby krimi příběhy a pak je celou rodinou. A i celý vesnice to hrajou. A celý vesnice a že jedou jako luštit. Že jdou právě luštit. A teď si vím, že tohle všechno vzniklo, že nějaký týpek si před 100, vlastně teď je to fakt 100 let přesně. Si před 100 lety dělal reklamu na knížku. No. A teď je to tradice v celé zemi. Prostě. Že se na Velikonoce luštějí příběhy. Hele, ať už je to tradice, jakákoliv stylem, co děláš. Mně se to líbí to, že to dělají všichni. Jo. Není to nic nebezpečného, samozřejmě, pokud se nestane něco vážného, že jo? A potom všichni řeší reálnou vraždu. To máš o Glass Onion, ten typ. Jo. No jasně, jak je na Netflixu. No ale jakože je to super. A teď se vím, že v té vesnici jsou lidi, kteří prostě to fakt tím žijou a vymyslejí nějakou jako hru, třeba pro ty děti nebo i pro ty dospělí. Krimi hru, že máš hledat, kdo je vrah v celé vesnici, vole, a hrajou to všichni prostě, nebo většina. To musí být prdel. Tak to máš takový ty unikovky, to máš ve velké míře a máš to jenom prostě jinak tematicky, ale je to super. Právě, tohle se mi třeba mega líbí. No, děláme to na Velikonoce letos. Už asi nestihnem, kámo. V Pardubicích, ale celý Pardubice a Olomouc zapojíme. A musí lidi přejíždět. Kvůli nápovědám. 2 hodiny. Tak co máš Já mám Polsko. Ve střední Evropě se během Velikonoc slaví podobné zvyky, ale dovolte mi představit tradice našeho méně známého souseda Polska. Věřící rodiny chodí na Bílou sobotu společně do kostela, kde si nechávají požehnat jídlo, které snědí až v neděli ráno. Většinou si sebou nosí bílou klobásu, vejce, křen, chléb se solí a černým kořením. Méně křesťanským zvykem už je polské velikonoční polevání, čili šmingus dingus. Na velikonoční pondělí se chlapci a muži snaží děvčata zmáčet vědra vody, dnes ale používají i stříkací pistole a cokoliv, co jim přijde pod ruku. Legenda říká, že dívka, kterou polijí, se do roka provdá. Počátky této tradice se hledají až u křtu polského knížete Měška, který byl pokřtěn na velikonoční pondělí v roce 966 našeho letopočtu. Takže tam se taky polejvají. No. A pistolky stříkat, že to upgradeovali. Ale to musí být prdel. To může být koupíš fajn. Ty velký nervky, když to napumpuješ a jdeš? Jdeš po ulici a bude... No pak máš, že jo, na zádech, ještě teďka se prodávají nějaký jako stříkací zásobníky. Co máš zásobníky, že jo, tak to musí být úplně ultra. Prostě chodíš a máčíš všechny. Ale že se do roka provdají, tak to asi uděláme doma, takže Martia zůstane v suchu letos ještě. Tak já přijdu. No, Martia se tě přijde podzákat. Pojď se provdáš do roka. Já tady mám Velkou Británii. No. Velká Británie se pyšní celou řadou zvyků, které se mění podle jednotlivých hrabství. Často se například tančí, takzvaný Morris dancing, neboli velikonoční lidový tanec. Tanečníky, kteří mají na holeních přivázané zvonky, doprovází při složité choreografii hudba. Nechybí jim ani palice, jež představují meče. Zvláštní součástí choreografie je mávání kapesníčkem. V rámci křesťanské linie velikonočních svátků je významný Zelený čtvrtek, kdy si lidé nechávají žehnat posvěceným olejem. Časté je i symbolické omývání nohou. V tento den se rovněž teď už vlastně král Karel III. Na základě tradice setkává se staršími
občany a obdarovává je penězi. Takže tam se tancuje. Tady máš 500 000, abyš. Jo no. Tam se tancuje a dávají se prachy. Tak to je Morris Dancing, víš, odkud to vychází? Odkud? Tak to je z toho z Madagaskaru. Morrissey, tancuj. Morrissey mávej, Morrissey mávej. Rychlej mávej, Morrissey. Tak v tomhle hrabství asi jo. Morrissey, tancuj, Morrissey. Tam je radí Madagaskar. Ale vem si, že prostě jsou Velikonoce, ty jdeš a najednou přijde král britský a dá ti peníze. A ty jenom, že prosím vás, nemáte na čučou. Takže jako... Tady máš 10 000. Velká Británie to má taky úplně jinak, což je vtipný. Jak každá země to má jiný. Je to zvláštní. Protože třeba Vánoce, tak se lidi dávají dárky, to je všude stejný, jako v tomhle případě. Tak pokud neslavíš Kwanzu nebo Chanuku, že? No, ale jako by ty Velikonoce, že je úplně odlišný. Že tady se to v Česku řeší, takže ji jakoby poplácáš holku, aby byla zdravá, aby se vdala, a tam, že tancuješ a omýváš nohy. To jo, ale to je podle mě jeden z těch starších zvyků, ale tam se taky dodržuje, zrovna UK dodržuje tyhle ty věci, co se týče toho velikonočního zajíčka. Co tam máš ty? No, já mám Bermudy. Aha. Jo. Na Velký pátek se na Bermudách jedí koláče, stresek a nechybí ani sladké koláče. Oblíbeným zvykem je i výroba vlastních dárků a jejich draků a jejich pouštění. Kámo. Vysvětlení této tradice je v skutku originální. Učitelka z britské armády se prý v nedělní škole snažila místním vysvětlit, jak se Ježíš dostal na kříž do nebe. Proto vytvořila draka, jehož konstrukce má tvar kříž. A právě odtud pochází zvyk pouštění draků, kteří jsou většinou dělaní ze dřeva, barevného papíru a mají dlouhý ocas. What the fuck? No viděl What jsem, the že, fuck? jak vzniknul pouštění draka. To je bermudský velikonoční zvyk. A díky tomu my si pouštíme tady draka. Pouštíme na podzim draky. No. Já jsem si říkal, že to má vždycky tvar kříže, že se dělá prostě drak. Tyjo, kdo začal pouštět draka? Tak do draka uhodil blesk, že jo? No to začali, no. Benjamin Franklin. Si myslím. Ten vynalezl hromosvod. Takže tak, no. Franklin tam dělal vlastně klíč, nebo co tam dal na vrch toho draka, aby to trefil ten blesk. Asi no. Tak zjistil, že v blesku je elektřina. Já si myslím, že už a to tušili. Že by to možná bylo ještě dřív? No, každopádně to bylo v Bermudách. Tak to mi vůbec nedošlo, že vlastně, jako jo, draky... Ale to je hezký vysvětlení. Je to fakt hezký vysvětlení. Tím, že draka máš, ten původní drak máš kříž, no, tak se dostal do nebe. No, na kříži. Na draku. Na drakovi. Na drakovi. Ulov si svého draka. Já mám Spojených státech amerických, to už jsme tady nakousli. Ve Spojených státech amerických slaví velikonoční svátky opravdu zajímavě. Vajíčka se barví na řadě míst, ale Američané spojí tuto tradici s velkolepou událostí zvaný Easter egg roll, která se pravidelně odehrává na trávníku před Bílým domem. Americký prezident pozve děti a ty na zahradě hledají ukrytá čokoládová vajíčka, která schoval takzvaný velikonoční zajíček. Každý rok se slavnost nese v originálním duchu a ta letošní se zaměří na zdravý pohyb dětí a bude propagovat zdravý životní styl. Hledání vajíček pochází z Evropy a do Nového světa ji sebou přinesli osadníci ze starého kontinentu. Samotné Easter egg roll má dlouhou tradici a v Bílém domě se koná už od roku 1878. To jsem viděl už několikrát, že takhle právě, že u toho Bílého... Jo, přesně tak. Ale vidíš, z Evropy to pochází. Mně se zdá, že je německé, ale nejsem si jistý. Jo? No. Ale zdá se mi, že to pochází z Německa původně. Je to možný. A jo, tam se říká, jako, že velikonoční zajíček schoval vajíčka. Ale není náhodou takhle na Velikonoce i ten svátek, nevím, jestli ve Skotsku, nebo kde, jak pouští ty bochníky toho sýra z toho kopce. To je na Velikonoce? Na něco to je? Mně se zdá, že to jsou Velikonoce taky. To tady nemáme jedno z tohohle toho. Protože těch zvyků je strašně moc, to bychom tady byli až do příštích Velikonoc. Ale ne, ale je toho hodně a zdá se mi, že to pouštění toho sýra je taky na Velikonoce. A to je hrozný masakr, ty vole, to jak z toho tím kopce. běhají a rozsekávají se, ty se musí zlámat kosti, jak svině. Co tam máš dál? No, já mám Filipiny, jo? Aha. A v této asijské zemi si z křesťanských oslav Velikonoc vybrali opravdu jedinečnou část. Ukřižování Ježíše. Katolické náboženství ani kostely však tuto praxi moc nepodporují. Místní dobrovolníci se na Velký pátek nechávají dobrovolně přibít na kříž, případně se bičují a jinak trýzní, aby odčinili hříchy, které prý během roku spáchali. Stát i církev tento zvláštní rituál tvrdě odsuzuje, přesto dobrovolníkům jsou rány ošetřeny bezplatně, stejně tak je jim po sejmutí z kříže poskytnutá péče. Jako? To jsem viděl na spoustě různých, jako bylo koření a takhle, že ty pořady. Přesně tak, i ten, jak jsme, objektiv. No. Ale
Hej, jaký musí mít odhodlání, že vezmeš ten hřebík a narveš si do té ruky. No ale tam to dělají jinak, že jo, to ukřižování. Tam ti to dělají do dlaně. Ono jako by pravý ukřižování. Jo, to nebolí, já vím. Bolí to, ale jakože tam to šlo tady, ne? Tady někde. No jasně, tak kdyby si to dal do dlaně, tak spadneš, že jo. Ale to se dávalo mezi zápěstí a ty dvě kosti, co máš to, že jo, tak mezi to právě, protože tam to je uchycený mezi kostma, tak tam jako nespadneš, že jo. Takže je fakt, že tam vlastně přitloukali hřebíky jako do dlaní a pak vlastně ošetřovali, no. Ty vole, to je docela jako, masakr, jako ty vole. Vezmi, jak tam stojíš uprostřed toho náměstí s tím bičíkem. Odpust mi, bože, odpust mi a teď jenom. No, ono ty pomlásky nejsou tak hrozný. Že taky to kino nevadí, tak jednou ročně si nechám zbít, jo. Nebo si v té Americe, že jo, prostě dělaj ty vole, my si tady s dětma hledáme čokoládový vajíčka, že jo, prostě. Jaké jsou původní velikonoční svátky? Spiritus Padre i Madre. No, jako je ty to vole, docela hele, síla. já si dokážu představit, jak mě bolí, když se pořežu papírem na to, že abych si prorval hřebík rukou. Já tady mám Haiti. No. Na Haiti se konají barevné průvody, hraje se tam na bambusové trubky a kombinují se katolický zvyky a voodoo. Protože se třeba konají zvířecí oběti pro duchy. Takže na Haiti... beránka. Takže na Haiti vlastně, tak jako ono, když si to vezmeš, tak jako by v Česku je ten beránek, akorát se jako nepodřezává živej beránek, ale upeče se beránek a ono ve finále to má být asi jako podobný, že jo? To jo, na Haiti jsou pár lidí, co tam projde, že jo? No, na Haiti se to dělá nějak jinak trošku. Tam prostě to zvíře vezmou a na fér, jaký pečení beránka, vezmou prostě ovce a taky podříznem, tyhle. Tam se s tím neserou, no. Hodíš na takový ten stůl z toho kamene. Všichni v tom voodoo oblečku kolem. No, jako mě by zajímalo, jak vypadá, když mícháš katolický zvyky a voodoo, jakože katolismus a voodoo, jak to asi dopadne, tahle kombinace. To může být docela sranda. No, vezmeš pomlásku a propichneš ji s někým. Easy. Asi. Co tam máš dál? Já už mám tradice. No. Nebo zajímavosti. No. Každý rok se vyrobí kolem 90 milionů čokoládových zajíčků. A pozor, zajímavost. 76% lidí mu nejprve ukousne uši, jen pouhých 5% začne nohami a 4% kousnou do ocásku. To je dobře, že se nekouše do ocásku. To učte bolí. své dcery, ať se nekouše do ocásku. Takhle, já jsem vždycky, když jsem měl velikonočního zajíčka, taky kousal do uší jako první. I když párkrát jsem zkusil zadek, protože tam je víc té čokolády ze spoda, že jo? Nečekaně. Zadku je víc čokolády. Tam je víc té čokolády, pak jsem měl celou hnědou hubu. Víc čokošky, ne? Víc čoko, víc bueno. Takže jako dáváme, nebo takhle. Občas jsme dělali to, že jsme toho zajíčka vzali a rozboxli jsme ho do misky a pak jsme jedli ty kousky. To jste taky dělali? Jo, ale co jsem ještě párkrát dělal, takže jsem vzal, to byla totální prasárna, jo, to nedělejte. My jsme odkousli hlavu, vzali jsme šláčku a to jsme naplnili celý šláčkou. A pak, když si kousal, jak to bylo, Já jsem si říkal, jestli to někdo naplňoval, někdo se třeba naplní vaječňákem, víš co? Ale to je gurmá. Pořádnej panák, velkýho zajíce, vole, ukouseš mu uši a doplníš to půl litrem vaječňáku. Jak se dělali, jak půl litr, jak se dělali ty kilový zajíci, ty bro, to si vím, že naplníš tím vaječňákem, tam máš 2 litry vaječňáku. Ty vole, to je docela masakr. Jak jsi zužil Velikonoci na mrdany, jak? Jo, no, vaječňák, úplně to si je o Vánocích, to je jedno. Ale viděl jsem, jak některý ty velikonoční zajíci byli jakoby tím alobalem obalený a potom byl Mikuláš. Jo, to taky. Že jim zbyli Mikulášové, tak to obalili do velikonočního zajíčka. Jo. A bylo to všem úplně jedno. Hele, já tady mám ve francouzském městě Hox, se každoročně na velikonoční pondělí vyrábí na hlavním náměstí gigantická omeleta pro 1 000 lidí. Použije se na ní 4 500 vajíček. Podle historie tam Napoleonovi chutnala vajíčka, a tak si na další den objednal omeletu pro celou svoji armádu a město si to připomíná právě tohle obří omeletou. A teď jsem, že to je fail a vlastně to není pravda a Napoleonovi tam popravdě nechutnalo. Oni teďka tím krmí všechny naokolo. Ale jako ty vole... 4 500 vajec. Jak na to máš velkou pánev, ty vole? Jak pánev, jak na to sebereš tolik slepic? Abys někomu dělal za jeden den 4 500 vajíček najednou? Teď si vím, kolik stojí vajíčka, vole. Teď se to hodně prodraží, tahle věc. No? Taky to. Jste v prdeli na Velikonoce. Taky to. Šéfe, potřebujeme od města půjčit 1 000 000, jdeme dělat omeletu. Pohoda. Napoleonovi se chutnalo, bude chutnat i ostatní. Ale jako je hezký, že si tam udělají vajíčka pro 1000 lidí. Když mají teda správný kuřice
a nemají takový ty vajíčka, ve kterých může být salmonella, to by, ty vole, myslím, že by 1000 lidí má salmonelu. Že by najednou měl sračku, ty vole. A spláchnou ve stejnou dobu. Kam z jedné vesnice, co se stane s těma trubkama, když 1000 lidí jde na záchod a po vykonání velké potřeby spláchne. A tak když to bude sračka, tak to jsme jde tekutý, že jo? Jdi dál, co tam máš dál? Ty jsi začal. Já vím, ale ty jsi to špatně dokončil. Proto, dámy a pánové, dejte si naše Frutissimo. Happy Easter. Dejte si Frutissimo. Řídká stolice zaručená. A teď z toho Frutissimo, tak rušíme spolupráci. Omlouváme se velice. Je to zdravý. Jo. A hlavně to výborně, ale mě štve, jsme to vypili všechno. No. Kamo, dneska při natáčení máme 4. Frutissimo. 4. Ale to dobrý, já bych si nejradši zašel, a už je večer. My budeme mít jako hodně zdravý budem, si myslím. No to je jedno. No. Tak jsme to doufám trošku vyžehli, dámy a pánové. Největší čokoládové velikonoční vajíčko bylo vyrobeno v Itálii v roce 2011. Bylo vysoké přes 10 metrů a vážilo 7200 kg, takže bylo vyšší než žirafa a těžší než slon. Největší vajíčko. Čokoládový. No, jasně. 7200 kg. Víš, kolik dětí v Africe by se z toho najedlo? Všechny. Asi všechny. Hele, ale já tady mám ohledně vajíček. Zajímavost, že to pochází ze starověkého Egypta jako symbol Velikonoc, nebo spíš symbol jara a plodnosti. Že vajíčko znamená jakoby plodnost, a tak logicky, že jo? A jaro, a z toho se to pak převzalo i do těch Velikonoc, že právě to bylo na jaře, že jo? Já mám tradice pomlázek, je v českých zemích velmi stará. Zmiňuje se o ní už ve 14. století pražský kazatel Konrad Waldhauser. Aha. Zajímavé, co? No to jo. Takže 14. století, jo? O 14. století. Takže 700 let se tady slaví Velikonoce. Tak to je docela masakr. Což je vtipný, protože, jak jsem tady říkal, že Československo jsou jediný 2 země, kde se šlají pomlázkou, tak třeba Řekové mají vajíčkové bitvy doma. Místo toho. A cílem je trefit co nejvíc svých protivníků. Takže si myslím, že to je taky docela zajímavá zábava. Máš tam něco dalšího ještě? Já tady mám ještě pár dalších zajímavostí právě na Velikonoce. Já mám ještě... Počkej, kolik? 1, 2, 3... Mám poslední 3. No tak povídej. Jo? V křesťanství beránek symbolizuje beránka božího, nevinného, čistého a poslušného beránka, který byl obětován na kříži a jeho krev zachránila pokřtěné od hříchu a od smrti. Beránek je jako obřadní pokrm známý už od středověku. Protože tady peče beránek. No, to je však samozřejmě. Ale já jsem se na to koukal a bavil jsem se i s našima. Spousta lidí to neví, proč se vůbec peče beránek na Velikonoce. Jako se mi strašně líbí a myslím si, že to letos bude úplně stejný. Štíbrová, Nicole Late-Gap, z 3 v 1, tak každý rok na storíčka dělá to, že tam sdílí, jakýho dělala beránka a že jí tam pak ženský posílají, jak se jim nepovedli beránci. A mě to vždycky každý rok hrozně jako se toho tlevím, jak se smarťou. Takže věřím, že to tam, nebo doufám, že to tam letos dá taky a že tam budou na jejím storíčku nepovedený beránci. Uděláme taky beránka. Třeba nás přezdílí. Leo beránka. Uděláš ty Leo beránka. Děláme Leo beránka. Hele, víš, proč se Velikonoce pokaží slaví jinak? Nebo nevíš? Jakože jinak, nebo jakože v období? Jiný datum, že jo? Nikdy není stejný datum Velikonoc. Furt se to mění. Povídej. Je to vlastně jediný pohyblivý svátek v kalendáři a jejich termín vždy připadá na první neděli po prvním jarním úplňku. Takže to můžeš právě chytnout tak, že když zrovna ten jarní úplněk, protože jar máš kdy 20. nebo 21. března, tak když se to zrovna stane tak, že úplněk bude až za měsíc, tak to máš jako za 5 týdnů od jara. Tak to už máš skoro v květnu, ty vole, Velikonoce, že jo? No vlastně úplně na konci dubna, že to můžeš trefit a hnedka příští týden můžeš mít čarodějnice. To je pravda. Že asi to tak někdy vyšlo. Pálení. Teď to zrovna vyšlo v obráceně, že to je relativně brzo, že jo, v březnu. No, já mám tady, ohledně Řecka Korfu. Na řeckém ostrově Korfu dopoledne na Bílou sobotu vyhazují na ulice hliněné nádobí, hrnce a džbány. Tento zvyk má zabezpečit úrodu a hojnost v novém roce. No samozřejmě, že to zabezpečí úrodu a hojnost v novém roce. Oni musí makat, ty vole, aby zase nakoupili tolik dalšího nádobí, ty vole. To je si, že ty slavíš svátek tak, že celý jako barák, že úplně všichni v tom městě
zničí své nádobí, ty vole, na Plýtváš ulici. prachama, takhle se to dělá, prostě ukáže, jak jsi frajer. Kdo vyhází víc nádobí, je lepší. Ale já si myslím, že to takhle určitě je. Že prostě jsou nějaký rodiny, které se budou předhánět, kdo víc toho rozbije. A ten je jakoby ten bohatší. Víš se nejhorší? Když Nevím. pak za toho přijde tvůj syn, tati, a můžeme se najíst? Ne, nemáme talíř. Ale zase jaký business tam máš, když jsi hrnčíř, vole, nebo když tam prostě prodáváš jako nádobí. A co když máš prachy a jíš jenom na papírových talířích z Ikei? Tak ty se blbě Z rozbíjej. makra. No. Ty se blbě rozbíjej. Ale zase budou dobře lítat jak frisbee. No, Zase třeba- dohodíš nejdál. Nevím, jestli tam soutěží úplně v tomhle, ale třeba jo, viď. Aha. Hele, já tady mám slovo pomlázka, co to vlastně znamená. Tak je to ze slova pomladit a měl to značit předání svěžesti mládí a pružnosti děvčatům. Každé šlehnutí pomlázky znamená pro dívky jistotu, že jim po celý rok nebude chybět elán, energie, budou veselé, zdravé a pilné. Krása. Viď? No, já tady mám poslední, ty máš pak ještě jeden? Ne, já už mám hotov son. Děti ve Švédsku si na velikonoční neděli oblekají staré oblečení a převlekají se tak za čarodějnice. Pak chodí od domu k domu a vyměňují své kresby a malby za sladkosti. Takže tam to mají trošku jak Halloween, že se převlíknou, akorát malujou a pak to vyměňují za sladký. Ale zase aspoň si to musí nějak zasloužit. Hezký jo, no. kostým a musíš něco namalovat. To není jako, že trick or treat. Je to dobrý, no. To je jako Musí zajímavý. něco vytvořit a pak dostaneš odměnu. A kámo, namaluješ, pak to dáš do skeneru, 20krát vyskenuješ Ale- do barevnýho, je to hastlíš. Teď si jakože poradil všem ve Švédsku. Přesně, tak všichni Švédi, co nás koukáte, umíte česky, což jsou asi tak jeden člověk třeba. Možná nula. Máme tam 1% ze Švédska. Čau všetci. Ale to se pak, Čau, já všetci to pak Švédi. dohledám, kolik lidí ze Švédska se kouká na naše podcasty, protože A teďka 45 začne to různě jenom Švédsko. kámo, úplně hvězdy ve Švédsku, víš co, úplně tam přijedem, víš co, já jsem na dovolenou do Švédska a ty tam přijedeš a tam úplně všichni úplně z tebe vyřízený prostě. Hypecast! Já, Hypecast! Stockholm Hypecast, ha. Oh shit, ty Hele, vole. víš co, někdo je nejlepší podcast ve střední Evropě, kámo, my jdeme na Švédsko. Pojďme na to, sundáme To Švédsko. je Skandinávie, no, nejlepší podcast ve Skandinávii bychom mohli být. Hej, to bychom mohli. A tak my jsme Azerbajdžán, to už bychom museli jako v celku dost putovat. Tak může být na 2 kontinentech, viď? Prostě za hvězdí. No, každopádně, abych to tady schrnul, aspoň za mě, užijte si Velikonoce. No, I když vlastně teď, když to vychází, tak už je skoro po Velikonocích. velikonoční pondělí, no. No, Tak možná vidíte? tohle video vydáme A Siri dřív. i Siri to našla. Takže tak. A pokud to chcete slavit, tak to slavte, prosím vás, tak abyste se za sebe nemuseli stydět. Hele, jednoduchý, nebuďte kreténi, Nebuďte kreténi, ty. nechlastejte, holky se... Pojď ven, pojď. Ne, jednoduše, nebuďte kreténi, nechlastejte. Ne, já myslím pro chlapy, ať se No, nechovají pro jak těch hovada. pár lidí třeba, co Pro těch pár z vás, co se prostě chováte jak kreténi, nebuďte kreténi. Ty máš ty rukavice boxerský, viď? Jo, pojď. Půjdem do Pojď, kleše. pojď. Jsme dva. Rozjeli dneska, Hej. kam co Velikonoce. Chvilku zmátíme my vás. Hej. Takže ještě jednou, asi po šesté, nebuďte neříkej, vole. kreténi. Chovejte se slušně ke svým slečnám, ke svým sestrám, A maminkám. maminkám, protože to zaslouží. Trošku je políte vodou, trošku je se děje střískejte, na Slovensku? ale ne moc. Dobře, a co se dělá v Čechách? Bere se pomlázka, taky se trošku... Ale nepolivá se vodou. A tak můžete trošku polít, studená voda je zdravá, proč ne? Já mám radši teda teplou, když to A tak tak ty nejsi žena. nejsem. Žena potřebuje. Já jsem takovýhle muž. A vy na Spotify vůbec nevíte, co jsem teďka ukazoval. 30, Tady se podívejte. 30 cm. Jo. Každý říká 30 cm nějak jinak. No, taková malá čudla. Malá čudla. Dobrý. Takže děkujeme vám, že jste se koukali. Těšíme se na vás u další epizody. Užijte si krásný Velikonoce se svojí rodinou, s blízkýma. Moc se neopijte a hlavně na sebe dávejte pozor. Tohle byl hodně punkový díl, takže se mějte hezky a čau. Ahoj.